Takže nazdar, nazdar lidi, vy je tu u mého dalšího videa, tentokrát tu je další video z Minecraft Pocket Edition a mé jméno je Pařmen. Tak, zase v poslední době jsem měl pár livestreamů, takový divný, zkušební, ale prostě musím to furt zkoušet. A už jsem konečně přišel na to, jak teda natáčet, no, živě. Tak možná na to bude příští tutoriál nějaký. Tak. Jsem se jdu kouknout. Tady máme. Nic tady není. Tak. Jdu se kouknout ještě sem, pokud tady nic nebude. Tak. Iron. Iron. Dál jsem jako kdybych tady v minulém díle už byl. Hele, okay. Jsem to nějak... No, co bych s tím stalo? Nějak z toho... Nějak to... Jo, tady toho ironu. Budu mít ironu na chvilku. Je to tam taky... Super. Tak. Taky jsem koukal, že se vám hodně líbilo Crossy Road, to jsem hrozně rád, budu to na takové časky teda. A taky mi samozřejmě přibyli odběratele, 5 odběratelů, fakt dík. A prostě bude určitě speciálek za 3 odběratelů, jestli dosáhnu. Tak, jestli vůbec někdy dosáhnu 3 odběratelů, tak bude speciál za 30 subscribů, bratrů. Tak a jdem zase Microsoft zpátky. Asi půjdu zpátky do baráčku a tam si udělám nějakou sbírku. Myslím, že ještě teda nemám v druhou. Tady mám těch zombíka. Nemám to ani... Mám tady dřevo. Tak si udělám tak... Sikeru. Tak a teď by se mohl jít na nějaký ty stromy. Vlastně jsem ve vesnici, tak bych si mohl tady seno. Mohl bych si dělat farmu. Nějaký ty zvířata. Tak asi nejdřív jdu natěžit seno, teda bobinu, dřevo a seno už mám dost. Z toho dřeva pak udělám plot. A pak a samozřejmě udělám si nějakou větší ohradu a tam pak budu mít asi ovce, tam budu chovat. Dělám si nůžky a pak udělám postavu. Jo, ale já mi vlastně nevypnu zvuky, tak to si musím vypnout ty zvuky. To se dělá, myslím, tady v audio. Tak to ne. Tady to fakt není. Audio. Dobrý. Už konečně. To přestalo ty zvuky. Já se běhnu po. Sebrá, malo to. Mám 9 plotů, jo, mám 9 plotů. A vlastně ještě musím si udělat ještě jednu tamtu
Вот там то, как себе. И вот это. Уходим. Смысл я. А. Б, то это. Прикольно. Taková malinká ohrada. No. Jenom jedině. Tak musím ještě přidělat. Tak. A máme to. A mohli bychom učit nějaký ty ovečky. Bo. Koník. Ahoj. Ale tvě nechci, kámo. To fakt nechci, nechci tě. Protože nemám sedlo. A to bych mě nechtěl vozit. Mohla bych sem hrát ovečku. Ovečku, nechci nějaký, nechci, tak nic. Tak, dus, kus je to tady, tam byla nějaká ovečka, tady je sena, ještě, to máš všechno taky sklidě. Hm, ty tady mám ještě, ten koň furt za mnou chodí. Já nejlepší takový ty, co z nich padají ty kosti, ty jsou úplně nejlepší, ty zabiju. A vypadne z ní vždycky jedna kost, to je úplně nejlepší. Ani to tady nevidím. Kávám. Tady zatím nějaká ta ovečka mohla být. A zase to víc tady přesto taky. Lovo. Nemůžej tady redstone. Všechno jsou lávy. To zkusím zadělat. Tak mám další koně. Nic. Tak. No, vypadá to už asi, že ovce nenajdem, tak aspoň nemáme do té jeskyně. Já jsem to nějak zapomněl. No, ale chci jen dostat. Tak nic. To nepojím ty jeský. Kudy někam jenom. Krase. Co vlastně na mrkev. Tak nic. Já bych jsem krase, ale nemůžu. Žádná. Taky tady na tom sídu jsem natáčel své první videa. Jsem třeba jezdil tam po těch kolejích a takhle. Byly úplně ty moje začátky. Takový amatérský. Já koukám, že tady toho moc nemám. Vůbec by jsem si mohl vyrobit. A já to bych musela ještě jen. Blíží se noc. Zombíci, kostlivci, endermani, creepři vylezou. Já furt nemám ovce. Spíš tři ovce. No, tak mi to bude hodně špatný. No. No, zkusím tuhle noc nějak přečkat a pak už, aby jsem měl nějakou tu ovci zabitou už,
Мог мít postel, ne? Ale teď asi nic. Tak už by mohl malinko pomalu vylejhat. No nic, já teď asi střihnu a... Tak. Tak, už jsem tady zase malinko střihnu, no nic. I stopnu. Zombíci furt nikde, že by se měl vypnout z týhle. To asi tak vypadá. Peaceful, jasný. Takže můžeme normálně jít na ovce teda. Tak, zase mám zvuky zapnutý, už jsem to teda nechce jako vypínat. Mám sen, třeba se na to něco chytná. Až na koně teda. Tím bys tím jako moc nechce. No. Ovce, kde jsem? To byla asi nepříjemná. Nejradši bych se zkrátka učítil nějaký to vejce, ale zase nechci podvadit, no. Jsem slepice. Jdu tam k té lávě. Tam už je láva, to vím. Už další dobu. Kdyby to nebyl v nějakém tom prvním díle a takhle. Tak se tam... Tak, ten kůň furt za mnou běží, jsem se hledal. Tak jdem zpátky. No je nějaký XP. O, to je zase. To se mi líbí toho. No já jsem fakt nezbavím. Já vím, že by jsem neměl mít u sebe to seno, že jo, ale já tím chci taky nalákat nějaký ty ovce. No nic, tak já asi půjdu kopat normálně. Tady tam asi si začnu mal kopat. Kurček mám málo, ale pak si nakouřím, jestli něco. Ty zvuky jsou mít docela jako štvorné. Tady tak bylo uhlí, ne? Myslím, já zase. Aspoň by se nemuselo jít zase tam. Samozřejmě tohle video bude mít nějak tak přes 15 minut. Já už můžu natočit díl jak 15 minut v delší dobu. Ale nějak jsem to ani nevyužíval. Já jako spíš natačím ty kratší videa. Uhlí! Konečně jsem našel uhlí. Tak dobrý, máme uhlí. Takže až nám dojdou točky, tak konečně se můžu tady můžu to jít udělat. Tak točky nám jaksi došly. Ne, tady ten bych chtěl.
Jo, různě vypadá tamto. Je tamto zlato, ne, tam je takový nějaký stříbrný, něco takového. To už natáčím díl jak 15 minut. Tak, jde se nahoru. A půjdu si udělat perečku. Tak, torče. Když tak se koukněte na můj Facebook, Jakub Pařmen, mám to v informacích, velký J, velký P, mezi tím je mezera. A mám tam pár videí, zatím je to docela nový profil na Facebooku můj. Samozřejmě těch profilů na Facebooku mám víc, asi ještě jeden nebo dva. A teď jedno. Furt jenom koně. Jenom koně tam to nic jiného. Ne, zase dano, běží jenom koně. Ale vlastně já bych si mohl udělat pes. Nevím, proč tady furt takhle chodím a hledám ovce. Aby jsem vlastně měl postavu. Teď je jedno. Tak, ano, bych si mohl dělat. Teda. Aby jsem si mohl. Iron. Tak, dám tam všechny sticky skoro. Měl to být na pohodu. Tak už by měsíc měl být za chvilku pryč. No jako noc by měl být za chvilku pryč. Měl by nastat den. Zase nahoru. Ano, mohl být dobrý parkour. By se mohl na příští díl něco takového vymyslet. Nějaký takovýhle parkour. Skákat ze střechy na střechu. Mohl bych to zkusit na příští video. Takže to bude asi všechno z tohohle videa. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak klikněte na tlačítko like a pokud se to nevíte, tak i na tlačítko odběr. Budu za to moc rád a dejte i komentář a asi u dalšího videa. Čau, čau!